Dobrý den, dámy a pánové. Moc vás vítám u dalšího videa. Mé jméno je Michaela Pertová a v jazykové škole Perfect World působím jako lektorka a tvůrkyně výukových materiálů. Dnešní video je zaměřené na výslovnost v angličtině. Podíváme se společně, jak vyslovovat koncovky nebo v podstatě slova, která končí na kombinaci písmen ng a oproti tomu slova, která končí na kombinaci písmen nk. Zaměříme se tedy na to, jak správně taková slovíčka v angličtině vyslovovat. Budete mít také šanci si to rovnou vyzkoušet, tedy doporučuji a ta slovíčka po mně zároveň opakovat, ať si rovnou tu výslovnost správně natrénujete. Tak, pojďme na to. Začneme těmi slovíčky, která končí na to nk, na tu druhou možnost. Tato jsou jednoduchá, takže těmi začneme a pak si ukážeme vlastně v kontrastu, jak vyslovovat ta slova na ng. Takže tedy jdeme na pravou stranu, na ten pravý sloupeček a slova, která končí na ng, v podstatě vyslovujeme tak, jak se to píše, tedy vyslovíme tam to n i to k. Tedy první slovo máme think. Zkuste si vždycky po mně zopakovat to slovíčko. Think. Think. Toto slovo znamená myslet. A jak vidíte, vyslovili jsme vlastně všechna ta písmenka. Think. Jednoduché. Tak, zkusme další slovo. Sink. Sink. Zase nezapomeňte opakovat. Sink. Tak, opět vyslovujeme všechna písmenka a toto slovo znamená dřez, kuchyňský dřez. Sink. Tak, jdeme dál. Dále tady máme rink. Rink. Zase nezapomeňte opakovat po mně. Rink. Tak opět vyslovujeme všechna písmenka a toto slovíčko v angličtině popisuje kluziště, nějaké místo, kde je led a kde se dá bruslit nebo třeba hrát hokej, tedy rink. Tak a poslední ze slov této kategorie zde máme pink. Zase vyslovujeme všechna písmenka. Pink. Pink. A toto slovíčko označuje barvu růžová. Tak pojďme ještě jednou vyslovit ta slova. Think, sink, rink, pink. Tak jak vidíte, tak tato slova, která končí na NK, jsou snadná, protože vyslovujeme prostě jakákoliv všechna ta písmenka, co tam máme. Teď se podíváme na slova, která končí na to NG. A toto je taková velmi častá chyba, jelikož my v češtině máme tendenci i u těchto slov vyslovovat všechna ta písmena, tady i to g. Problém však je, že v angličtině u těchto slovíček, která končí na tu kombinaci ng, se to g nevyslovuje. A z této kombinace nám vznikne takzvaná nosovka. Můžete si to představit tak, že vlastně ten zvuk, který vy vydáváte, když mluvíme, tak vám to skončí někde tady vlastně v tom nose a to g už se ven nedostane. Já to vždycky přirovnávám k tomu, že to je takové, jako když máme rýmu nebo jsme nachlazení, tak nám taky nejdou třeba všechna ta písmena úplně tak vyslovit zřetelně, nebo není to úplně příjemné, takže spousta těch písmenek tak jako zůstává v tom nose a tak huhňáme, takže je to takové tomu trošku podobné. Zase si všechna ta slovíčka přečteme, abyste i slyšeli, jak to tedy má být a doporučuji zase opakovat po mně, zkoušet tu výslovnost. A ještě jednou tedy apeluji, nesnažte se to g tam vůbec vyslovovat, jako kdyby tam nebylo v podstatě. Tak, začneme prvním slovem, které je thing. Thing. Jo, ta výslovnost toho n nám končí někde v tom nose a vzniká z toho takové ň, ň. Thing. Thing. Tak, toto slovo znamená věc. Obecně jakákoliv věc. Thing. Tak, jdeme dál. Sing. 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 Tak, toto znamená zpívat. Zpívat nějakou písničku. Sing. Tak, pak tady máme slovo ring. Ring. Zase se nám to nezasekne v tom nose. Ring. Tak, a toto může být buď to prstýnek, a nebo i třeba zvonit, sloveso zvonit, že zvoní třeba telefon, ring. Tak dále máme slovíčko ping. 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 Tak toto slovo znamená, nebo popisuje vlastně zvuk, jako kdybyste si představili, že třeba odlítne kamínek a narazí do nějakého kovu
a udělá to takové cinknutí. Tak to je to ping, to je přímo vlastně popis toho cinknutí, tedy cinknout by se to dalo přeložit. A vy to možná znáte jako součást názvu ping-pong, což je ping-pong, náš klasický stolní tenis. A i v tomto, tady zase pozor, v češtině říkáme ping-pong většinou, ale v angličtině to g zase nevyslovujeme, protože tam máme tu kombinaci toho ng. Tedy ten sport bude ping-pong. Vidíte nebo slyšíte, že to g tam není. Ping-pong. Tak zkuste si zase zopakovat, pojďme se to dát ještě jednou. Ping-pong. Tak, pojďme ještě na další slovička, kromě těchto čtyřech, se to může objevit dále. Třeba ve slově king. King. Zase se nám to nezaseklo v nose. King, což znamená král. Nebo třeba bring. Bring. Bring je přinést. Přinést nějakou věc. Tak, doteďka jsme měli kombinaci, kde tam bylo ještě i. Bylo to tady i ng. Ale abyste to třeba nespojili pouze s tímto, tak se tam před tím ng vlastně může být jakékoliv písmeno. Může tam být i třeba o. Takže třeba toto slovo long. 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 Znamená dlouhý. A vlastně to o jsme měli i v té kombinaci toho stolního tenisu, kde bylo ping pong. Tak a ještě zde mám jedno slovíčko s písmenem a. Bang. Bang. Bang, což znamená bouchnout nebo třísknout, nebo se to dá přeložit také jako rána. Tak kromě toho, že to ng se objevuje takhle v klasických nějakých slovech, tak je také součástí třeba v přítomném průběhovém čase nebo těch průběhových tvarů, jinak také řečeno slovesa s ingovou koncovkou, tak i v tomto případě zase to g nevyslovujeme. Tady máme sitting. Sitting. Což je ten průběhový tvar od slova sedět. Nebo watching. Watching. Watching je zase ten tvar od slovesa watch, co znamená sledovat, dívat se. A nebo learning. Learning. Learning by byl zase ten tvar průběhový od slovesa learn, učit se. Tak. Pojďme si dát ještě do kontrastu. Vrátíme se k těm prvním čtyřem slovům a dáme si to ještě do kontrastu. Vždycky přečtu tedy to slovo s tím ng a poté slovo s tím nk, abyste viděli ten rozdíl v té výslovnosti. Tedy thing, věc, think, myslet. Sing, zpívat, sink, dřes. Ring, prsten nebo zvonit. Ring, kluziště. Ping, takové to cinknutí. Pink, růžová. Tak, doufám, že je takhle aspoň trošku srozumitelné, jak na tu výslovnost. Doporučuji to procvičovat, zkuste si tedy vzít tato slova a ještě jednou si je sami nahlas přečíst, případně si to video můžete pustit znovu. A třeba se mnou ještě jednou to projít, opakovat po mně, prostě trénujte. Toto si myslím, že bude v pohodě, to ng je jednoduché, takže hlavně si dávejte pozor tam, kde máme tu kombinaci ng. A jak jsme si říkali, tedy tak to g se nevyslovuje, takže nesnažte se vůbec ho tam nějak dávat. Tak, doufám, že je to takto jasné. Držím palce, až budete trénovat, ať vám to jde. Ono s trošičkou praxe si myslím, že se to určitě zlepší, takže nezoufejte, pokud vám to na začátku úplně nepůjde, tak pokud to budete opravdu trénovat uvědoměle nějakou dobu, budete na to myslet, tak věřím, že se to zlepší. Tedy držím palce, přeji vám krásný den a těším se na viděnou, naslyšenou u dalšího videa.